Dobrý den, vítejte v reality show Proměna k nepoznání. Doufám, že se vám tato reality show bude líbit. Přichází první soutěžící Saša Kolomazníková. Tak půjdeme na vlasy, ne? Ježíšku, na křížku, já se těším. Ano, Sašu, to se teda máte na co těšit. Tak, Sašo, upravili jsme vaše vlasy. Smíchali jsme oranžovou a bordovou a vypadá to velice mladě. Po prvním kole vypadá Saša právě takhle. Změnili jsme jí vlasy a teď jdeme na druhé kolo na oblečení. Jdeme se podívat na oblečení. Tak co, Sašo, jste spokojená s naší dnešní proměnou? Ano, jsem. Velice. Nashledanou a věřte, reality show Proměna k nepoznání.